Možná krátkou řeč, poprosila Štěpánku. Já bych teda velmi ráda předala slovo muzikologovi, velmi vyhlasnému českému muzikologovi, doktoru Pavlu Korbíkovi. A ráda bych ho poprosila o nějaký komentář naší výstavy. Děkuji. Tak, já vám sdělím několik svých bezprostředních postřehů, ale přestože jsou to postřehy bezprostřední, tak budu raději číst. Já jsem si bezprostřední postřehy napsal na papír. Na hlas. Začnu tady tím, čím mě výstava oslavuje bezprostředně a tím je pro mě hravost této výstavy, prostor hry. Tato hra je rozložena na ploše několika málo fotografií a už v tomto případě je třeba říci, třeba že se jedná o fotografii, tedy na světlo reagující emulzi na kusu papíru, samotná plocha zde mnohdy přejímá tvářnost malířského plátna, respektive oleju malby. Když v tomto ohledu projevuje se téma této výstavy, neboť výsledkem hry je tu na straně jedné spojitost či souhra obou médií, fotografie a oleju malby, například v zátiší, který jsem pracovně označil číslo 1, v malé místnosti. A na straně druhé vyjevuje jich hra nesouhru a obě dvě média vstupují do našeho oka jako komponovaný nesouhlad. Vidíme hned na případě zátiší číslo 2. Tak tu vidíme nikoliv dopadající temperované světlo, již se rozlévá po ovoci, jakým jsme například zvyklí u zátiší starých mistrů, nýbrž ostré nasvícení a samozřejmě ostrý stín bez jemného přechodu. Též fakt, že ovoce je tu rozostřené, jakoby na nedobré fotografii a nikoliv zastřené, je této hry součástí. Kulisy výtvarné jsou dokonale rozestaveny, avšak scéna klopítá a klopítá. Považuji tato dvě zátiší za srdce celé výstavy a je příhodno, že působí samostatně, kde si opodál v oddělené místnosti. Působí napětí, které se rozproudí v místnosti hlavní. Nyní je třeba říci další pojem koláž. Tak jsou zde výjevy z české mytologie a mytologizované historie ve víceméně typizovaných a idealizovaných výjevech českého obrození a jako opozitum fenomén tváře asijského etnika. Ale tvář má své přechody a výrazová odstínění, stejně jako lze odstupňovaně prononcovat idealizaci. Je zde hra atributů na obou stranách. Je zde kniha veršů Karla Hynka Máchy, která prostě bije do očí. Je zde jemné gesto ruky Boženy Němcové. Je zde výraz obličeje grimasy asijského člověka od nepřístupného výrazu bojovníka až po laskavý pohled v postavě Jana Amose Komenského.
Je zde hra světla a stínu, tedy ostrosti přechodu, hra figury a pozadí, tedy míry pohrouženosti a naopak vystupování figury z plochy, a je zde samozřejmě hra vztahu detailu a celku. Jedná se o hru koláž skrývající nic jiného než konstrukci, je na onom vzpomínaném prvním zátiší konečně vidíme jen menu asijského restauračního zařízení a hru koláž konstrukci odhalující, která na mnohých místech vyvíjí nesoulad, rozehrávající až smír. Švanda Dudák je na fotografii prostě velká švanda. Figura zabírající až třetinu plochy zde vlastně působí jako takový malý detail, který prostě na ploše nedrží a nedrží. A je zde ještě jeden důležitý moment, který si pozorný divák též uvědomí. Je to hra absentující monumentality. Autoři podávají ony výjevy, jež známe z velkolepých, velkoplošných děl, ve zcela jiném, totiž komorním prostředí. Je ke chvále autorů výstavy, že před diváka staví malé množství fotografií. Téma rozehrávají komorním způsobem, nerozmělňují jej a nevulgarizují. Děkuji za pozornost. Tak my ještě závěrem, teda asi bychom poděkovali za brilantní řeč Pavlovi a určitě velký dík za tuto výstavu patří firmě Poster Infinity, bez jejíž pomoci bychom asi stěží mohli výstavu zrealizovat. Takže já budu ještě pokračovat v děkování, to se na výstavách vždycky dělá. Takže já děkuji především Štěpánce a Salimovi za krásnou výstavu, kterou za chviličku si můžete všichni prohlédnout. Dále bych ráda poděkovala Mariáně Seranové za text do pozvánky, který si taky můžete přečíst vevnitř nebo na pozvánce. Já si radši vezmu papírkou, všemu děkuju. Pak samozřejmě teda ještě jednou díky panu doktorovi Kordíkovi. Samozřejmě vám, že jste přišli, děkujeme za vaši účast. A v neposlední řadě potřebuji ještě poděkovat a chci poděkovat finanční skupině PPF za podporu vlastně provozu tohoto ateliéru, bez které by to prostě nebylo možné tady ty výstavy provádět. Takže to je asi ode mě vše. Nebo ještě co? Že můžete považovat výstavu za zahájenou. Takže hezký večer. Jaj.